Buddhistická meditace i psychedelika představují cestu k transpersonální transformaci. V čem se obě tyto cesty podobají? V čem se liší? A mohou se nějak doplňovat? Pojďme se společně zamyslet nad těmito otázkami. Pojďme se sejít a podiskutovat. Porovnání obou cest nám možná přinese inspiraci pro naše duchovní zrání, ale stejně tak možná i pro naše výzkumy, ať už se týkají psychedelik, meditace anebo fungování lidské mysli. 25. června budeme mít každopádně k debatě příležitost. Tak se těším.